A máte takhle vyzkoušeno, je nějaký limit toho, kolik by toho člověk měl sníst za den? Peťo si dává podle mě ke každému obědu tak minimálně 150 gramů. Ta krabička Této krabičce má tak 30 gramů by to mělo být. 30. Možná 35, něco takového. Takže víc než 3 krabičky si dá. No. Jeden z těch dnů byl právě, když jsme vymýšleli jako brand, jak se budeme jmenovat. Mm-hmm. Myslím, že to nebyl moc kreativní večer. Byl tak... jako za... Přes noc slavní. Microgreens. Myslím, můžeme dát do toho titulku, jestli nějaký bude. Rozhodně. Podtitul prostě. Jasně, microviral. Máme to.